Ve smrtnou neděli se v centru Kralu před domem dětí a mládeže sešlo několik desítek lidí u příležitosti konce zimy. Po bohatém programu, kde dostalo příležitost ukázat svůj talent několik dětských souborů, se průvod vydal směrem k Vltavě. Součástí oslav bylo totiž i takzvané vynášení morany, což je tradiční slovanský zvyk k vítání jara. Je to naše, bych řekla, myslím, že šestá akce, šesté vynášení morany. Čeká nás, myslím si, že pěkný, kratší program, ale budeme tady mít vystoupení dětí ze zájmových útvarů DDM. Budeme mít tady vystoupení základní umělecké školy klarinetu. No a potom na závěr takové gro, než se vydáme s tím průvodem, nám přijel folklorní soubor Vysoké školy ekonomické z Prahy Gaudeamus. No a ten nám tady zatančí a potom se společně vydáme průvodem k lávce a tam se rozloučíme se zimou. Mně se líbí právě to, že se dodržují ty lidové zvyky, ty tradice, že se lidé sejdou i tu neděli, že, jo, že třeba někdy nám pršelo, někdy dokonce hodně foukal vítr, takže prostě si připomeneme to jaro blížící se a takový to ta nálada jarní. Jak už zprvu zaznělo, vynášení morany je tradiční slovanský zvyk k vítání jara. Slaměná morana představuje symbol smrti a má připomínat cyklus ročních období. Její spálení je metaforou koncem zimy a návratu života do krajiny. V Kralupech měli ale trochu jinou moranu. Byla vyrobená z pečiva a pro tentokrát ji nikdo nezapaloval. Pro TV Kralupy Veronika Kuželková.